Tak čau lidi, dneska tady máme trošku speciál, tohle je Operation Flashpoint, nebo jak je to dneska známý spíš jako Arma Cold War Assault. A ta specialitka spočíná v tom, že to je natáčení přesně na Štědrý den. A má to svůj důvod, protože v této hře je takový easter egg, tomu říká, čili vychytávčička přesně na ten den. A doufám, že za chvilku to uvidíte taky. Takový malý překvápko. Operation Flashpoint vyšla v roce 2001, takže dneska, tenhle rok řekněme, slavila nějakých 23 let. A je to pořád hra, která se dá hrát. Tato verze Arma Cold War Assault je vlastně opravená verze, která podporuje moderní, respektive vysoká rozlišení a taky širokouhé monitory. Což samozřejmě ta stará vůbec nepodporovala. Máme dnes to Arma, protože svýho času Codemasters jako vydavatel sebrali český Bohemce to jméno, tak museli změnit jméno a možná jsem to i hodil víc do krámu, protože potom ty další army mají stejný název jako tohleto. Tak co? Se blížíme. Už jsme tady, už je tady ta specialitka. Jsou ty vánoční stromečky. Takže a běžíme. Právě tenhle den totiž se některé stromky změní na ty vánoční. No to je pro dneska vše. Tak hezký Vánoce, šťastný nový rok. Čau zase u dalšího videa.